Svým hostem je Hana Deáková, paní doktorka. Dobrý den. Dobrý den. Já vás tady moc vítám, moje jméno je Jiří Borč a já jsem si připravil, musím se přiznat, že jsem si krátký medailonek váš připravil pod tohle video písemně o tom, co děláte, ale když byste to měla vlastně říct si vlastními slovy, protože vy to řeknete obsáhleji a líp než já, tak jak byste se představila jako profesně? Že jsem takzvaně 3 v jednom. Vždycky moc stáhlo zjistit, jak na to, aby lidem bylo dobře. Tak se stalo to, že jsem vystudovala medicínu, ale už když jsem končila medicínu, tak jsem si říkala, hele, to ještě nevím všechno. Lidi nestonají úplně podle učebnic, tak kde vlastně zjistím? Tak jsem se další desítky let věnovala psychologii, psychoterapii. No ale ono se stalo to, že jsem věděla hodně o těle jako lékař, hodně o naší šedý kůře mozkový jako o psychoterapeut a stále nastávaly situace, které všichni asi známe, jakože já už tomu rozumím, všechno vím a proč cítím, ale úplně něco jiného. Tak to mě potom přivedlo k tomu, že jsem hledala dál a odjela jsem studovat somatic experiencing, to je taková metoda, která pracuje s traumatem, do Rakouska a to je pro mě ten 3. dílek do puclíku, protože somatic experiencing je práce s traumatem, my tomu říkáme práce s tělem a je to možnost, jak můžeme oslovovat vlastně naše podvědomí. Já jsem se o tom bavil s mámou mojí, než jsme začali natáčet dneska. Co je to vlastně ta psychosomatika? A zjistili jsme, že to nevíme úplně, jako přesně. Mohla byste ještě trošku třeba pro lidi, kteří jsou laikové a moc o tom nevědí, oni nás budou poslouchat zřejmě i profesionálové v oboru, ale i třeba lidi normální, kteří tomu moc nerozumí. Kdybyste měla říct, co je to vlastně ta psychosomatika? Jak byste to vysvětlila? Tak tady budeme opatrní na pojmy, protože lidi z oboru jsou na to opravdu jako hodně citliví. Já jsem zároveň i členka jako psychosomatické společnosti, ale to, o čem mluvím a to, co jsem tady představovala, psychosomatika úplně nebyla. Protože psychosomatika je obor, kdy vlastně dlouze zkoumáme, já říkám dlouze, protože ono je to většinou dlouhý proces, že vlastně zkoumáme, jaký věci v naší psychice, v naší duši způsobují to, že tělesně onemocníme. A je to obor velmi zajímavý. Na druhou stranu, když k vám přijde klient, tak on chce, aby mu bylo co nejrychleji líp. Takže si v tuhle chvilku vůbec netroufám říct, že dělám jako psychosomatiku, protože to je hodně specifický obor. To, co dělám já, tak je, že se snažím tomu člověku pomoct jak fyzicky, tak i psychicky a používám k tomu všechny tyhle metody, ale když tak zmiňujete přímo tu psychosomatiku, tak to je ještě zase úplně speciální obor a tady by na nás mohli mít kolegové psychosomatici říct, hele, ty, jako tohle přeci není úplně psychosomatika jako taková. Tak děkuji moc za sdílení. Napadá vás ještě něco, co k tomu říct, nebo můžu se ptát dál? Můžete, určitě se ptát. Tak já bych moc rád udělal vlastně ten váš životní příběh, trošku víc nahlédnul hlouběji, aby posluchači, kteří nás teď poslouchají, měli možnost víc porozumět tomu, co děláte, jak to děláte, proč to děláte. Takže kdybyste třeba měla říct, za co jste vděčná z minulosti své, co by to bylo? Mohla byste pozdílet nějakou věc? Tak těch vděčností, těch bude určitě hodně. A já začnu už jako malá holčička, možná se to bude zdát, že to nesouvisí, ale v tom mém životním příběhu to velmi souvisí. Tak mě jako malou holčičku místo do jeslí vychovávala dopoledne, když maminka musela do práce, tak jedna stará německá paní. A ta německá paní neuměla ani slovo česky, takže já jsem kdysi dávno, i když jsem to potom zapomněla, tak jsem dostala do vínku němčinu. No a ono se to potom po 50 letech ukázalo jako velmi důležitý, protože život šel a mě šla matika a tak mý rodiče měli za to, že by bylo dobrý, kdybych se věnovala nějakému technickému oboru
Připravovala jsem se celý gymnázium na deskriptivní geometrii, nepovinně a tak dále. A pak přišel jeden moment, za který jsem zase obrovsky vděčná. Mluvila s jedním pánem, myslím si, že to byl nějaký psycholog a hodinu jsme si povídali a on se mě ptal, proč jdeš na tu strojárnu a já už nevím, co jsem mu tehdy odpovídala, asi, že vlastně nevím, že to chce můj táta, nebo nevím. Každopádně si pamatuju, že na konci toho hodinového rozhovoru já jsem odešla a roztrhala jsem přihlášku a napsala jsem si přihlášku na medicínu. Takže to je určitě takový moment, za který jsem obrovsky vděčná. Já jsem dokonce tomu pánovi asi po 20 letech volala, hledala jsem ho někde v Plzni, jakože vlastně měl pro můj život obrovský význam. A jak už jsem řekla, vystudovala jsem medicínu. Mě to hrozně bavilo, ale zároveň jsem měla pocit, že mi to nestačí. Že jsou ještě jako další faktory, na který prostě nestačím jenom s práškem nebo s nějakou operací. A to bylo to, proč mě to velmi rychle vedlo ke studiu psychologie. Prošla jsem několikaletým psychoterapeutickým výcvikem a určitě to bylo super, ale pořád to bylo o tom, že jsem si říkala, že ještě jako nevím dost. A že všechno neumyslím hlavou a kudy teda na to. A tam přišel ten moment, kdy jsem se dozvěděla o práci s traumatem a kdy jsem se začala věnovat somatic experiencing. A protože miluju práci s traumatem, tak jsem ještě v loni dostudovala metodu takzvaný EMDR, což je zase vlastně další uznaná metoda WHO pro práci s traumatem. A to, co mě na mojí práci baví, je právě ta komplexnost. Tak děkuji moc za sdílení. Napadá vás ještě něco, nebo můžu pokračovat? Povídejte. Já bych chtěl, aby to byl partnerský rozhovor, to znamená, dám vám prostor, abyste se mě na cokoliv zeptala v tuhle chvíli a pokud nějakou otázku máte, pokud ne, tak mám v záloze další otázky na vás, ale jestli chcete, můžete se mě na cokoliv zeptat. No, my jsme vlastně se o sobě dozvěděli na LinkedInu dneska ráno, takže já vlastně vůbec nevím, na co bych se vás jako měla zeptat. V pořádku, já to respektuju, dobrý, my jsme se dozvěděli o sobě přes Tomáše Řezníčka, tomu tímto děkuju za spojení, i když už to bylo jenom nepřímo. Myslím si, že to bylo. Každopádně já bych moc rád pokračoval v našem rozhovoru, jednak bych rád poděkoval posluchačům, že nás poslouchají a jednak bych chtěl říct, že pokud máte na paní Hanku nějaký dotaz, napište pod tohle video, ono to bude, my budeme moc rádi za jakýkoliv dotaz a rádi odpovíme. Já jsem se díval na nějaké vaše další rozhovory a tam hodně padá to slovo trauma. Co je to vlastně to trauma? Když byste měla jako opravdu definovat pro ty lidi, kteří nevědí úplně přesně. Tak já v první řadě musím říct, že jsem člověk, který jako nemá vůbec rád definice, takže tuhle otázku jsem asi vůbec nechtěla dostat. Jasně. Ale trauma je vlastně ne ta situace, která se nám stane. Jo? Často si lidi myslí, že trauma musí být jako válka nebo jenom nějaká autonehoda nebo něco obrovského. Není to tak vždy, protože můžou to být daleko jednodušší situace, které se nám vlastně ani jako, jak to říct, nezdají tak obrovský a přesto na nás můžou mít velikánský vliv. A jde o to, že trauma není to, co se stane venku, ale to trauma je to, co se nám stane vevnitř, když na nás působí něco, čeho je moc, nebo je to na nás moc silný a v tu chvilku to ta naše nervová soustava nedokáže zpracovat. Jo? Ono je v pořádku, že máme nějaký, řekněme, stres nebo náročnou situaci, že se naše tělo připraví k boji, vyřeší tu situaci a potom si dokáže zase odpočinout a dostat se zase do normálu. Ale to se nám vždycky nepovede. Někdy prostě jako je toho tolik,
že se s tím ta naše nervová soustava nedokáže dostatečně vypořádat, zpracovat to celé, tu energii, která se rychle vytvořila, tak zase jako vybít a někde nám zůstane v nervové soustavě. A tady je ten kámen úrazu, kde nám to potom může působit mnoho opravdu jako rozličných obtíží od nespaní, flashbacků, bolestí v zádech, úzkostí, pocitů malý sebehodnoty. Opravdu je to jako celá škála těch obtíží. Je to rozumitelný? Ano, ještě se zeptáme jednou, co jste říkala, teď jsem vás neslyšel. Jestli to bylo srozumitelný. Bylo to, děkuju moc, já jsem to pochopil. Děkuju za vysvětlení, protože jsem si nebyl úplně jistý a bylo to fajn vysvětlení, děkuju. Já bych chtěl pokračovat v našem profesním medailonku, protože moje podcasty v uvozovkách jsou o tom, aby se o vás lidi dozvěděli, co děláte, aby věděli, že existujete, mohli se s vámi setkat, případně vás kontaktovat. Takže moje další otázka zní, na jakých aktuálně projektech teď pracujete, Hanko, v tuhle chvíli? Tak já tomu asi neříkám projekty. Moje práce je taková, že jsem praktická lékařka, úplně takovou tu klasickou praktickou lékařku, kterou znáte. Jenom se samozřejmě do své práce snažím přinášet právě ty principy porozumění duši a porozumění, jak netvořit v lidech trauma. A jinak dělám to, co je mojí velikánskou láskou, a to je právě práce s traumatem. Takže pracuji individuálně s klienty, ať už osobně na 2 místech, anebo i online. A ta metoda, kterou jste zmiňovala na začátku rozhovoru, teď si nevybavím, já se moc omlouvám, teď si nevybavím přesně, jak se to jmenuje, můžete to ještě jednou říct? Možná vlastně obě ty metody jsou v té docela oblíbené knížce. Vidím to, je to dobře. I ty věci představoval pan profesor Kolk, který napsal tuhletu knížku. A jsou to vlastně 2 způsoby, který uznává WHO pro práci s traumatem. A ta první, somatic experiencing, somatické prožívání, a ta druhá metoda se jmenuje EMDR. Já to neříkám správně anglicky, takže to mě teďka omluvte. Ta pracuje trošičku jinak, ale vlastně jsou to obě 2 metody, jak se vypořádávat s traumatem. Děkuju moc. A moje poslední oficiální otázka pro dnešek, a pak si můžeme povídat dál volně, je, co chystáte do budoucna? Můžete nás třeba pozvat na něco, na nějaký svůj, jestli třeba možná i webinář, nebo nějaké setkání, které bude v budoucnu, nebo jenom třeba na to, co děláte, kde se můžeme víc dočíst o tom, nebo případně na YouTube, jestli máte nějaké články a tak dále. Tak na YouTube jsou zachyceny nějaké rozhovory i nějaké přednášky. Vlastně moje přednášková aktivita je taková hodně různorodá. Já se hodně ráda věnuju somatic experiencing práci, ale zároveň mám takovou další velkou školu života, že já mám jednoho ze svou 2 synů autistů, kterému je v tuhletu chvilku 30, takže v tuhletu chvilku máme takový obrovský projekt, že vlastně se Lukáš jako mentálně retardovaný autista rok osamostatňuje v bytě a v Brně sám, takže vlastně to je taková naše říkám, protože vlastně v tom spolupracuje i můj starší syn. Taková velká aktivita, takže v tuhletu chvilku je to takový velký projekt, kdy zase jsou o tom natočený videa, protože bychom chtěli inspirovat i vlastně tuto skupinu lidí, kteří mají třeba v rodině někoho handicapovaného, že mohou žít plnohodnotný život, že vlastně to často jenom chce jako přehodit výhybku a udělat to, jít do toho proaktivně, tak tohle to je teď taková věc, takže těch přednášek se dělo hodně, já jsem přednášívala pro mediky, jak vlastně zacházet s autistou v ordinaci, takže ono se to jako hodně vyvíjí, není to teď momentálně jako jedna konkrétní věc, nedám vám teď
datum, že bych řekla, ano, bude přednáška tehdy a tehdy, přijďte v Brně, je to tak jako podle potřeby, takže mám takový různorodý aktivity, je jich hodně, ale vy jste možná teď ode mě chtěl nějakou konkrétní a tu já vám teďka jako nejsem schopná nabídnout. Tak já bych vás rád inspiroval, napište pod tohle video, až bude hotový, nějakou pozvánku, kde lidi se na vás můžou třeba s vámi setkat nebo se od vás dozvědět víc a oni budou rádi, a protože nás poslouchají a zajímají se o to, tak rádi si vlastně dozvědí víc. Takže když budete chtít, napište pod tohle video nějakou upoutávku do budoucna a teď mě napadlo... Já jenom řeknu, že stačí najít Hana Deáková na YouTube a určitě tam najdou několik zajímavých věcí. A nebo potom jsou to přímo videa z PMP, kde jsou ty témata víc o té práci s handicapovaným. Já osobně jsem byl na dni autismu, který proběhl v Praze nedávno. Organizoval ho můj kamarád Pavel Hlušička. Moc se to povedlo a teď další bude vŘedhošti, což je malá vesnička na severu Prahy, ten den autismu. A mně se líbil docela, teď nedávno jsem viděl ten film s Dustinem Hoffmanem, myslím, že to bylo taky jako, že tam hraje autistu, tak to se mi moc líbilo. Vy máte nějaký... To je hodně starý film. Starý, hodně. Myslím, že tam hraje i ten, jak se jmenuje ten druhý, ten mladý kluk, co hrál ty Mission Impossible, ten, teď mi to vypadlo úplně. Známý herec, tak ten tam hraje, ten ho tam vlastně jakoby provází, toho Dustina Hoffmana. Bylo to hezký, líbilo se mi to. Tam je ta scéna, jak on tam počítá, že oni jsou chytrý hodně, tyhle ty autisti. No, ono se to nedá takhle úplně říct, protože každý autista je úplně jiný, takže to, co mě hodně baví, když jezdím přednášet o autismu, ať už to byla třeba přednáška pro posudkový lékaře, pro celou republiku, nebo pro kolegy, nebo pro mediky, tak já s sebou beru svýho autistu, svýho syna. To je takový autista s mentální retardací, ale velmi milej, ale moc nekomunikuje, vozí si sebou myšáky. Na druhou stranu sebou vozíme jako jinou autistku Michalku, která hodně mluví, která zase jako klame tělem, kde byste vůbec nepoznal nějaký handicap. A baví mě na tom to, že to vlastně je hodně z praxe, že tam jezdí s náma, že vlastně jako každý ten autista je jiný a že to v té přednášce vidět, tak to je jedna z věcí, která mě hodně baví. Děkuju. Finální vzkaz pro naše posluchače, náš rozhovor se chýlí ke konci. Co byste vzkázala, takový jako v angličtině se to říká take away message? Já bych řekla, že jděte pomalu a buďte na sebe hodně laskaví.